Ahoj všichni, já doufám, že se vám všem daří skvěle. Tohle bude jenom takové krátké videjko, takový krátký update ke skutečným případům. Chtěla bych vám říct, že i přesto, že nějakou dobu, tedy před pár měsíci, bylo natáčení víceméně pozastaveno, případů také nevychází tolik, kolik bych si sama přála. Tak i přesto všechno a nás tady pomalu jistě přibývá. Je nás tady už neskutečných 20 tisíc. A to je úžasná zpráva i pro vás. Já vám tímto moc děkuji za vaši věrnost, za váš feedback, také za všechny vaše skvělé komenty a také diskuze, které se tady rozvíjí. A mě to všechno nepřestává bavit číst. A v neposlední řadě také spojeny ještě typy na nová zpracování. Díky i za ty. K této příležitosti jsem se rozhodla, že bych mohla dát do provozu membership tady na YouTube, kde si budete moci vybrat hned z několika forem podpory rozhodla jsem se pro takové dvě úrovně. Ta první, ta bude opravdu jenom taková symbolická. Bude to v celku, že budete mít k dispozici prioritní odpovědi na komentáře nebo také využití loyalty badges. Ale mimo jiné, budete mít hlavně k dispozici veškeré skutečné případy, které kdy na mém kanálu byly vydány. Takže pokud jste například v minulosti hledali případy, které jsem vydala, ale nepodařilo se tak je najdete právě, když se rozhodnete o formu podpory. Je to membership za symbolickou cenu. Ta druhá forma podpory, ta už bude trošku vyšší, to proto, aby to bylo úplně stejné jako na Hidou Hidou. Tady budete mít samozřejmě k dispozici i všechny bonusové případy, které jsem kdy zpracovala. Takže samozřejmě nechám na vás. Každopádně mým cílem bylo, abyste i tady na YouTube měli k dispozici. Jak bonusy, tak i všechny staré případy, které tady jsou, ale už nejsou, publik. Více informací najdete přímo pod tlačítkem Join, které najdete hned vedle Subscribe. -u. A já doufám, že se vám výhody budou líbit. Tak jo, užívejte léta, doufám, že máte v plánu i nějakou krásnou dovolenou. Dávejte na sebe pozor i na své blízké a nezapomeňte také občas kouknout sem. Protože i přes léto budu vydávat případy. Tak jo, díky moc. Opatrujte se a uvidíme se u dalšího videa.